You fucking signed it. Já nevím, jestli jsme mu nasypali tolik peněz, který mu jinde nedali. Nebo jestli se mu líbí, že bude hvězdný hráč, nebo co ho jako tak extrémně přesvědčilo. But he fucking signed it. OK. Já vím, že jsme začínali to vyjednávání někde na 4000 a že jsme to dostali na těch 2,5. But pořád je to hrozně moc, jo, když se podíváte na tohle. Tak Bjorström 1000, Sieng 1000, Deco Eng 1000, to bych si troufnul říct, že jsou zrovna tři hráči, kteří si to úplně nezaslouží. Ale Bjorström chtěl, naznačoval nějaký jako zajetší úmysly, takže jsem ho umlčel prodloužením smlouvy, Sieng to má od začátku a Deco Eng taky. No tak jo, no. Tak jo. Nebude to mít kluk jednoduchý. Protože jestli jste sledovali třeba to chemii, to bylo nejvýraznější v sérii Chemii Lipsko nebo v Daliči, že jakmile se někomu napařil vysoký plat, tak to se mnou neměl lehký a vyžadoval jsem od něj taky patřičný výkony vzhledem k tomu platu. Tak tady u Kusova to nebude jiný. Čtyři aktuálně přední hráč soutěže. Nemám z toho zatím špatný pocit, že jsem ho podepsal, ale stačí tři špatné výkony a ten špatný pocit přijde. Za 300k euro si myslím, že to není špatný deal. A jsem na něj velice, velice zvědavý. A teď už fakt musí skončit ty příchody do středu zálohy. Pokud zůstane Rees-Ness, tak na střed zálohy už nešahám. Dokonce jsem teda dal Elmyho na přestupovou listinu, protože prostě si myslím, že těch pár zápasů v jeho podání, který loni předvedl dobrý, tak byl takový lehký záchvěv a že tím ten jeho přínos končí, takže jsem ho dal na přestupovou listinu. Když jsem si ho srovnal i s tím Olsenem, který přišel teď, tak vlastně Olsen je jako pomalejší, ale ve všem ostatním jsou minimálně srovnatelný. Takže jsem ho dal pá. A uvidíme, jestli si ho někdo vezme. Už by to chtělo i nějaký odchody, proto jsou sami příchody, takže bych byl rád, kdyby si někdo přišel pro nějakého z mých hráčů taky. Tak jsem si říkal, že bych, protože mi po sezóně přišlo, že naše zařízení pro mládež tak jako stárnou, tak jsem si řekl, že bych je mohl vylepšit, tak jsem je vylepšil, stalo to skoro všechny peníze, co v bance máme. Stalo to 2 400 000 euro, zbylo nám 645 000. Myslím si, že jeden z dvojce Magnus Sieng a Magnus Rees-Ness nebo Aaron Kjell Olsen by asi měli odejít v rámci zachování finanční ne gramotnosti, ale jinýho cizího slova. Tak jo, tohle je pravděpodobně náš útočník číslo 1 pro příští sezónu. Na to, kolik stál, což je 875 000 euro, tak to asi není žádná hit paráda, není to žádný jako hotovej jako gólostroj, ale prostě v rámci těch domácích talentů, to byl jako jeden z mála, který už je nějak jako solidní, už je prověřený, že ty góly jako střílet umí. Zároveň je mu 20 čerstvě, ještě před vlastně třema týdnama bylo 19, takže je furt mladý, hrozně mladý. A už ukázal v druhý lize, že střílet góly umí. No a zároveň neměl žádný přemrštění požadavky. 1,4 tisíce euro týdně. Myslím si, že je úplně v pořádku plat a prostě jelikož jsem tam chtěl nějakýho hráče prostě řekněme ze Skandinávie, minimálně ideálně jako Nora, tak I couldn't do much better. Prostě těžko to mohlo být lepší.
A já mu věřím, že Erik prostě se rozstřílí, co je taky pozitivní, je, že tuhle roli taky využíváme. A je v tom dobrý a zároveň má i ten trade požadovaný, že zbíhá na střed z toho levýho křídla. Takže se dá teoreticky využít i tam. A loni vlastně za Sundal ve druhý lize v 19 letech, tak si připsal 12 gólů. Řekněme gól každý dva zápasy, což kdyby se mu podařilo i v našem dresu, tak bych byl nadšenej. Po mě nocení 6,2, dvakrát hráč zápasu, takže jsem asi v celku spoko. Ještě budu chtít sehnat jednoho útočníka, který ale nebude teda asi dosahovat jeho kvalit, bude prostě taková dvojka až trojka společně s Elsebím. A taky jsem Omara Bulliho jsem definitivně dal na přestupovou listinu, protože jsem zjistil, došlo mi, že už vlastně, kdyby bylo 18 tady s těma atributama, tak si řeknu, že OK, ale mu je 22. Loni absolutně nic neukázal a ještě má jeden z nejvyšších platů v týmu, takže tady ta kombinace se vyústila ve výbušný mix a rozhodl jsem se ho dát na přestupovou listinu, zatím zájem o něj není, tak snad někdo nějakým způsobem dorazí a domluvíme se. Tak za 120 000 euro přichází stoper Brage Skaret, 22 let. Nechtěl žádný dramatický peníze, jako my tam fakt budeme, no 35, dobře, jsem odhadoval. No ještě nějaký odchody přijdou, takže ono se to trošku jako sníží. Pak zjistím, že mám strašně moc hráčů a některý z nich se budu snažit udat na hostování, takže ono se to nějak vybalancuje kolem těch 30 až 35. A Brage je asi... Je máme ještě jednoho stopera rozjednanýho, takže neříkám, že je úplně poslední stoper, který přichází. Budu mít 6 stoperů. No nic, Brage Skaret přichází proto, že prostě nemohl jsem odolat tomu, že je to hráč, který už tady jako fungoval nějakou dobu. Zároveň jsem scháněl teda ještě jednoho stopera, kterýho jsem v jeho podobě sehnal. Já tam mám ještě jednoho stopera rozjednanýho, kterýho, když bude ke mně chtít, tak ho asi dotáhnu a uvidíme, co bude s Kyle Olsenem. Myslím si, že jsme v pozici v tuhle chvíli, kdybych jo, prostě podle mě mezi Kyle Olsenem, který je jako dobrý, no doubt about that, ale už je mu 23, kdyby mu zase bylo nějakých 20 a viděl jsem tam obrovský prostor pro růst ještě, tak bych k tomu přistupoval jinak. Ale jestli mi za něj někdo přijde dát 2 miliony, tak jako jsem připravený na toho pustit, že jo? Protože máme tady Nakima, který je srovnatelně kvalitativně s ním, možná lepší. Máme tady Skareta, který právě přišel. Máme tady, no, Kyle Olsena jsme tady neměli, když jsme ho prodali. Máme tady Dauta, který šel hodně nahoru za poslední rok a bude v tom snad pokračovat. Na stoperu může zahrát, ne, ten tady nebude v ideálním světě. Lars Erik se dal, takže tu jsou 4 stopeři, jako který jsou v pohodě, schopný zahrát na tom postu, plus what's his face. Ulrik tady může taky hrát stopera jako levák, tak může být alternativa za Dauta. Ještě máme se jednýho jednoho, takže v případě, že by Kyle Olsen prostě o něj ten zájem fakt byl. Jak se to zjistí? Zeptat se agenta na zájem trhu. Žádný z klubů ho nepovažuje za prioritní cíl, chce ho Chent, Mety, Molde. Kdyby mi za ně někdo dal ty 2 miliony euro, then just go. Uvidíme, jestli tak stane. So this is the guy, Filip Hegdal Kristoffersen, který přichází za směšný nějaký peníze, 11 000 euro z Molde. Zkusím to s ním, všichni říkají, nebo tvrdí mi to tady, že to není zase hráč pro LT Serien. Uvidíme, vytáhnu si ho do Ačka. Je to ten hráč, který bude jak jako balancovat na hraně toho Ačka. Pokud odejde Kyle Olsen, tak se pravděpodobně
ho zaregistruju, pokud Kylo se neodejde, tak Kristoffersen poputuje na nějaké hostování za 11 000 euro a nějakých 400 euro týdně na platu, asi no big deal. No a jako poslední dnešní věc, kterou vám ukážu, než půjdu spát, tak je příchod Jakuba Bolseho. Počítám s ním jako s tím alternativním útočníkem. Líbí se mi, že má 192 cm, takže nějaký balony vzduchem jako dělaný. A co se mi taky líbí, rozhodoval jsem se mezi ním a Abelem Stensrudem, kterého vám ukážu za chvilku. A co hrálo taky pro něj, je to, že jak jsem říkal, že potřebujeme nějaký, řekněme, ofenzivnější typy středních záložníků, který budou víc jako přímočarý a myslet směrem dopředu, tak to jako splňuje jeho ideální post ve středu zálohy, nebo ideální role ve středu zálohy, falešný křídlo, což je přesně to, co mu potřebujeme. A tím bych asi uzavřel v tuhle chvíli tu příchodovou část. Myslím si, že jsme přivedli těch posil jako víc než dost. Když se na to podíváme, tak tady vlastně 8.1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 hráčů jsem přivedl a je často začít jako trošku redukovat. Erstad vchází na hostování do Grorodu, do třetí ligy a Simojoki odchází do druhý finský, což myslím, že je úplně ideální level pro něj, kde se bude moc rozvíjet a snad půjde nahoru a uvidíme, co bude příští sezónu. Hovland zraněný, OK. Jen tak jako for fun si tady pro uzavření dnešního dne můžeme naklikat. Jak si představuju teda tu soupisku. Trošku jsem se chvilku zaradoval, když jsem viděl maximální velikost sestavě 30 hráčů, ale pak mi došlo, že to vlastně bylo i v té druhé lize, ale že to je, že na prostě jako plný úvazek můžete jich mít jenom 25 a ty ostatní můžou být jako s nějakou dorosteneckou smlouvou. Což pak vlastně tak může odehrát asi jenom 4 zápasy a pak se to musí překlopit a podepsat s ním profesionálně. Takže v tuhle chvíli bych neregistroval bych Kristoffersena, Lukáš, Koko, Faisal Elmi, Birkelund, Asnes Olsen asi, Bolseho bych chtěl zaregistrovat, ale už jsme na 26, Bully, Hovland, Obot, Asen, Out. Takže v tuhle chvíli jsme na 26 hráčích, který já bych chtěl zaregistrovat. Kdyby odešel Kyle Olsen, asi by to bylo jako optimální potom ten počet, ale ono se může stát spousta věcí. To není tak hrozný. Čekal jsem to možná ještě horší. Klasen, možná je někdo, kdo by mohl odejít teoreticky na hostovačku. Tady jsem přemýšlel, že třeba El Abdelauiho, že bych možná poslal na hostování, aby se rozvíjel někde jinde, vzhledem k tomu, že tady bude Rico Eng, že tady bude Thorvaldsen a Flatacker taky může nastoupit na té stejné pozici. Tak jsem přemýšlel nad tímhle a myslím si, že jsem to zas úplně tak extrémně nepřehnal, jak jsem se bál a že to nějak dohromady dám. Pro dnešek končím, jdu spát a budu pokračovat zase asi zítra, ne, tady jdu pryč. Pozítří taky, no tak za 3 dny možná v tom budu pokračovat. Tak tu máme nábor mladíků a vypadá to minimálně zajímavě. V rychlosti si je projedem, ať tady u toho nestrávíme rok. Už jsem jim udělal i facey. Anthony Burton, stoper, 183 cm v 15 letech. Všichni říkají, že ty hráči rostou, ale moje zkušenosti Stonon, Evian, Hlanžené v loni, tak ukazovali, že ty hráči už moc nevyrostou od těch 15 let. Přišel mi frér, který měl 155 a v 15 a ve 20 měl furt asi 157 nebo něco podobného. Howard Monstad, pravý křídelník, 76 cm. Všichni to jsou hráči, kteří mají pětihvězdičkový potenciál. Nejvíc se mi líbí tady Elias, k tomu se hluku dostaneme. Ola Erik Brevik, další pravý křídlo, zase 15letý hráč. Jo, všem jsem nabídnul smlouvy, všem, co mají potenciál
potenciál 5 hvězdiček a tady z těch, tady těm dvou a ještě to nabídnu tady po Vilasovi, Velivisovi, našemu litevci, ale tam jsem se uklik a nabídnul jsem mu hrozný prachy, takže jsem to stáhnul a nabídnul mu to ještě jednou potom. Jens Nielsen, stoper, ten vypadá taky extrémně zajímavě už teď, v 15 letech, na 15 let solidní plnovous, ale jsou to generované fotky samozřejmě, 183 cm, tam doufám, že nějaký ty centimetry ještě přibydou. Tommy Westland, napadající útočník, 176 cm, ale nejsou to žádný úplně extrémní prstci, za to jsem rád. Christian Wesselberg, ofenzivní záložník, 170, Floyd Smetplas, 189 v 15. Že by frajer šel ke 2 metrům, nezlobil bych se. Mám takový hráče rád. No a největší klenot podle mě je tady pan Elias Rasber a já už nevím, co s těma středníma záložníkama všema mám dělat. Už je to vlastně XY nadějný střední záložník, který ho v klubu máme. Myslím si, že u Eliase klidně může hrozit to, že nebo hrozit v uvozovkách, může nastat to, že si kopne za Ačku ještě tady v té sezóně. Protože bude na dorostenecký smlouvě, jestli se nepletu, a vlastně hráči můžeme zaregistrovat až 5 hráčů na dorosteneckou smlouvu, takže jako nevylučuju, že v nějakým poháru nebo tak Elias dostane svoji příležitost se ukázat. A to je teda k tomu, zároveň se zase zranil Christian Borchgrevink, trošku mi to vyděsilo, když jsem to tady viděl, ale nakonec je to na 4 až 7 dnů jenom, tak snad v pohodě, ale už jako si říkám, jestli jsem udělal dobře, že jsem tu smlouvu prodloužil, jo, což jsem vám možná ani neřekl, že jsem ji prodloužil o další 3 roky. Nevím, jestli to nakonec mě to nedožene, protože jestli bude takhle furt zraněný konstantně, tak to je hráč jako k ničemu. Naštěstí jeho plat není až tak astronomický, je to 850 euro týdně, takže ten risk není tak velký. Ale už by se mohl dát trošku dokupy. Ty kokos, jako už mi to FM-ko trošku pije krev. Přišla nabídka tady na Faisal Elmiho na hostování. Nebyla úplně podle mých představ. Chtěl mu nabídnout jenom nějakých 70% platu. Tak jsem s nima vyjednával. Dohodli jsme se na tom, že zaplatí 100% platu. A bude tam nějaká opce a tak dále. Vålerenga přijal nabídku. Přijato. Hovořil jsem dnes s hráčem Sadiq Faisal Elmi, který dal najevo svou frustraci, že mu nebylo umožněno usilovat o přestup do týmu IK Brage. Já jsem ji přijmul! Já jsem nic neznemožnil! Fuck sake. Nepozastavil jsem to. Tu nabídku se nemohl přijmout. Přijmul jsem jí. Ty vole. Tak dvě věci. O Eriku Flatakerovi mi psal fyzioterapeut, že má tendence ke zraněním. A nejsou to žádný dlouhý zranění, ale spíš takový jako drobný záležitosti častý. No a teď ho máme na 3 až 4 týdny mimo hru, což ještě je OK, protože sezóna začíná až za 2 měsíce, ale trošku mě to děsí do budoucna. No a druhá věc je, že Brage Birkelund aj odchází hostovat do Kristiansundu, zahraje si Obosligen, tak doufám, že tam vyroste a příští sezónu se můžeme bavit o nějaký základní sestav, no základní sestav asi ne, ale o nějaký fungování v Ačku. Stejně tak Håkon Volt Krok odešel do Shell Sosu, je to Shell Sos, taky druhá liga, takže taky mu přeju hodně štěstí. Je to jeho druhý hostování, to první teďka ve třetí lize ve Švédsku, tak 13 zápasů, 2 asistence, 3x hráč zápasu, první hodnocení 7,10. Když na to naváže v Obosu, tak to může být zajímavý hráč pro nás do budoucna. No tak co si budem? FM-ko mě zase jednou brutálně vytrestalo
zničilo moje plány, takhle se žvejkalo. Já vůbec ne, co teď budu dělat. Můžu totiž poslat na hostování maximálně 8 hráčů. Což už jsem vyčerpal. Stáhnul jsem Solberga Soheima z hostování, abych tam mohl poslat toho Bullyho. Nicméně pořád mám v Ačku jako řekněme o 3 hráče víc, než by bylo hodný. A vůbec nevím, co s ním budu dělat. Jako, co si o mě bude myslet Lukáš, je mi celku jedno, toho klidně pošlu do Bčka, cokoliv. Ale Hovland, tomu ten vyložně chce být zaregistrovaný a já mu slíbil, že bude zaregistrovaný. Protože jsem předpokládal, že ho pošlu na hostování a nebudu se u tím už muset stresovat, tak jsem se s ním nechtěl hádat. Úplně nedobré, nedobré toto. Nemusíte mi to někdo říct dřív. Takže to je věc, která je značně příjemná. Proto už asi nebudu už vodit žádný posily, protože prostě na ně není místo. A aktuálně teda tady máme těch, kolik to je? 31 hráčů, můžeme se registrovat maximálně 25. Jakože přesunu Lukáše, to je v pohodě. Přesunu Asknese Olsena potom, až skončí přáteláky. Bullyho ještě pošlu na hostování, to máme minus 3, to je 28. Klásen asi neprojde katem, protože, ne protože by na to neměl, ale protože prostě je to jeden z hráčů, který si myslím, že to jsou schopný zkousnout. Ale kdy budou ty další, možná Hegdal Kristoffersen, pokud neodejde Olsen. A pak budeme se vybrat ještě jednoho a to už bude asi fakt jako identiky dva špalíky. Každopádně odehráli jsme teda první přátelák s Fredrik Starem, se kterým jsme si jako vyměnili místa. Jak vlastně před minulou sezónu, tak teď po té minulé sezóně. A skončilo to 0-0. Byl to zápas, který měl obrovský XG na obou stranách. Ale ani jedna strana nebyla schopná dát gól. Jo, v tom zápase měla padnout třeba 4-5 gólů. Ale nepadl žádnej. Celou tu sestavu vlastně jsem poskládal z hráčů, který až na Boru Grevinka, protože na tu pravou, na toho pravýho křídelního obránce já tam vlastně nemám nikoho, kdo by byl novej, takže tam ne, ale jinak komplet celá základní sestava plus Diko Eng, který ale je pro nás jakoby novej, tak celá základní sestava byla poskládána z hráčů, který tady loni nehráli. Takže 0-0, těžko říct, co si o to myslet. Jinak automaticky jsem domluvil za přátelák z Balcers, ten či tam něco nastavil, když jsem to zkoušel simulovat, tak pak tam chodili přáteláky, že bylo třeba Balcers dalič chemie, že domluvili můj asistent, nevím, jak se mu to povedlo to tam narvat, ale je to tam. Zároveň, když třeba scoutuju, nebo když mi chodí doporučení scouta, tak nějak zvláštně často tam jsou hráči, kteří jsou ze Surinamu, nebo prostě měl jsem třeba Joshua Sancheze a měl jsem tam další hráče, který v té vedlejší sérii, takže tam asi ten či taky něco poštiloval. Každopádně čeká nás teda přáták z Balcers, pak nás čeká soustředění v Turecku, kde jsme si domluvili 3 soupeře, potom Häcken, Brno Poikárna a Renders, poslední 3 přáteláky. Asi nečekejte už nějaký velký updaty, já vám teda jenom ukážu, kdo odešel na tu hostovačku, takže odešel Birkelund, to jste viděli, že odešel do Kristiansundu, jestli se nepletu, už je to předevčírem, takže si nejsem jistý. Abolt Olsen odešel do Shellsos, myslím, že to je nováček, jo, nehráli jsme s ním loni, takže je to nováček ve druhé lize. Faisal Elmi odešel do IKO Brage, jak se mnou dohadoval, že chtěl bych přijmout jejich nabídku, tak se mi přijmul, Brage bude druhá liga, předpoklad Allsvenskan, oni postoupili, jo, tak Brage postoupili do Allsvenskan, tím pádem si zahraje Faisal Elmi první ligu a Filip Koko odchází do Sandnesu na taky na hostování. Ještě bych rád, aby odešel ten Bully, protože tam je velká platová zátěž, no a pak už asi není moc co řešit tady. Tak, jak jsem říkal,
že není moc co řešit, tak moc nebylo co řešit. Těžko někoho někam poslat, když už není kam na hostování. Na přestup prostě už taky ty týmy nebyly moc aktivní, takže jsme dva dny před prvním zápasem sezóny s Leicesterem. Naším úkolem pro tenhle poslední vstup bude poskládat tu 25 hráčů, který zařadíme do registrace. Já musím vám něco říct. Pořídil jsem ještě jednoho středního záložníka. Nemohl jsem ho tam nechat ležet, když jsem ho viděl prostě, takže když jsem pořídil ještě jednoho. Co se stalo důležitýho, je to, že odešel teda Bully na hostování do Osane. Myslím si, že mu platí, co mu platí, jo, 600 euro týdně, takže mu platí polovinu platu, jo. No, nebyl jsem tam schopný jako udělat nějaký lepší deal. Bully by prostě nebyl zařazený do na tu soupisku, takže prostě jsem ho tam poslal, ale mám tady takový jako trošku problém se zařazením některých hráčů, který mě úplně nepřesvědčili v té přípravě. This guy, hlavně. Budeme to trhat srdce, ale pravděpodobně neskončí registrovaný, mezi registrovanýma hráčema. A bude hrát za Bčko minimálně celý jaro. Ale tomu se dostaneme za chvilku, pojďme se podívat na to důležitý. První důležitou věcí je, že Aaron Kill Olsen prostě už to bylo moc. Už za mnou chodil, že mu nedovoluju přestoupit a že dělám málo pro to, abych ho odlifroval a tak dále. A už nějak ty další hráči se začali vyjadřovat k tomu, že bych s ním měl zacházet líp a bla, bla, bla. Takže jsem se rozhodl, že prostě Aaron Kill Olsen na sílu, že ho prodám a přestupuje v létě do Cádizu. A co Milda dělá s takovýma hráčema, který v týmu už nechtějí být? Ano, neregistruje. Takže Aaron, ať je to sebe lepší, ať je to papírově nejlepší stoper, který momentálně máme, tak já mám nějaký své zásady a Aaron prostě registrovaný nebude. Sorry, nebude. Prostě hráč, který tady nechce být a dělá takovýhle prostě problémy. Jo, kdyby byl v pohodě, přišla na něj nabídka a já jsem teda řekl, že usoudil, že jako v pohodě, že jsme se na něčem domluvili. To je to důležité, my jsme se domluvili s Aaronem během minulý sezóny, že ho prodám minimálně za 2 miliony euro. A on se začal vztekat nad nabídkama za 1 200 000 a tak podobně, že je neakceptuju. Takže prostě ne. Prostě stačilo, nechceš tady být, nebuď tady, ale budeš prostě bez fotbalu až do července. Smůla, naschledanou. Tak, no a ten poslední střední záložník, vlastně já přivedu ještě jednoho stopera. Yes. Sorry, já jsem na to zase týden nehrábnul, takže vlastně musím si teď poskát, co se tady dělo. A tím stoperem je Jonas Efstun Jergensen, který pravděpodobně dost možná skončí mezi těma registrovanými hráči a uvidíme, jak to tam bude vycházet. Přichází z Egersund z druhé ligy za 38,5 tisíce euro. A je mu 18 a myslím si, že papírově třeba vypadá už teď srovnatelně jako třeba Hegdal Kristoffersen. Možná i líp o něco a Hegdal je mu 21, takže 3 roky prostě má náskok nad Jergensenem, takže upřednostním asi tu mladší variantu, ale ještě jsem to úplně jako si to vyložně v hlavě nerozmyslel, uvidíme, jak to tam bude a nebude. Jsem se úplně tady ztratil, jo. No a tím středním záložníkem tedy přichází je 19-letý Peter Hogstad, který podle mě vypadá skvěle. Na 19 let je plně fantastický, bude registrovaný, přestože za nás ještě nekop do balónu, tak prostě bude.
ale to odnese někdo jiný, odhodlání 16, takže by se mohl ještě zlepšovat. Je to ofenzivní typ, který my potřebujeme, takových těch jako tvůrců hry a defenzivnějších záležitostí, kde máme dost, ale těch ofenzivnějších moc ne, a Petr je jedna z těch variant. Přichází z Eidsvoldu, kde hrál třetí ligu, jestli se nepletu, a zatím, ne zatím, to je minulá sezóna, v minulý sezóně 1 gol, 6 asistencí, 7,04, takže vůbec nešpatný výkony, a já si ho vytáhnu, proč jsem ho ještě nevytáhl, on přišel teďka někdy, a proč je furt v Bčku, a přesun do týmu senior, tak. Takže to jsou dvě poslední posily, no a nám teď nezbývá nic jiného, než to teda poskládat. Takže Sieng, Ulla Hansen a brankářská trojka, tady asi není nad čím úplně přemýšlet. Nakim určitě bude registrovaný, Kyle Olsen bude odregistrovaný, Skarlett bude zaregistrovaný, Hegdal Kristoffersen spíš ne, Dal to určitě jo, zkusíme vám to dát to Jürgensena, uvidíme jak to vyjde. Na pravou branu dvojice Borchgrevink, Bjurstrøm, taky oba dva. Sodal, přestože je zraněný, tak určitě taky potřeba ho zaregistrovat, HB obsal taky. Stranden s otazníkem, uvidíme. Manas Kusu, yes, Risnes, Granos, ten taky je u mě s otazníkem. Torstensen jednoznačně, Bolse taky, toho potřebujeme do útoku případně. Havstad je s otazníkem. Hogstad určitě jo, Asknes Olsen spíš ne, Hovland taky ne. Diko Eng ne, Plásen ne, Flataker, Abdelawi, tak, nemám nic odškrtnutýho, nemám tady zaškrtnutýho někoho, koho by byl navíc, asi ne, to vypadá. Tak, máme tady tři volné místa, takže Stranden je dobrý univerzál do té obrany, takže toho asi vezmu. Granos. A nějaký Olsen ne, Kristoffersen taky ne. Hovland, tam máme na ten levej podhrot, tam je dost hráčů asi, Pardži. Flataker vlastně může hrát i Labdelavý, Torvalcen, tam je hráčů dost, takže Diko Eng určitě ne. Hovland taky ne. A komu připadne teda ten poslední flek? Je to za mě mezi Asknesem, Olsenem a Havstadem, ale asi Havstad. Yes. Asi jo, asi takhle. Asi takhle. Diko Eng by mohl být naštvaný, Hovland by mohl být naštvaný, a Kyle Olsen už by to mohlo být jedno. A Klaasen, Asknes Olsen a Hegdal Kristoffersen by to mohli akceptovat a být s tím relativně v pohodě. Zkusíme pokročit o jeden den teda. Jestli tam někdo přijde s tím, že hele, kámo, Hovlandovi jsem to by the way jako vyloženě slíbil, takže tam mám fakt strach, že se mu to nebude líbit. But we will see. Vypadá to zatím v klidu. Většinou ta reakce je jako instantní, že kliknete a okamžitě se to vrátí zpátky s tím, že nějakému hráčovi se to nelíbilo. Diko Eng, myslím si, že je mezi určitě mezi pěti nejlíp placenýma hráčema. Je v pohodě, asi to všichni akceptovali. Diko Eng, jeho plat je 1,3 tisíce euro týdně, no. Já jsem se ho snažil zbavit, dal jsem ho přestupovou listinu, ale nikdo se o něj nepřihlásil. Uvidíme, no. Takže všechny tady ty hráče přeřadíme, aby nám tady nepřekáželi. A takhle teda vypadá našich 25 borců, se kterýma vyrazíme do boje. Elite Serien. To vám ukážu až v další epizodě. Asi všechny vlastně tady ty hráče jsem vám ukazoval, ale jenom v rychlosti teda to projedeme, že
do brány máme tři možnosti, Sieng, Ula a Hansen, na stopery Nakim, Skjær, Dauto, Jorgensen a Sedal, napravo Borgrevink, Bjørnström, nalevo Hagbe, Opsal a vlastně ještě Stranden, a to může i na stoperu, takže vzadu jsme pokrytý dobře podle mě. Do středu zálohy tady je teoreticky Sedal na defenzivního, Manaskusu, Risnes, Granos, Torstensen, Bolse, Hafstad, Hogstad a Fargi, a na ty dvě ofenzivní, na ty dva ofenzivní posty Flataker, El Abdelawi, Thorvaldsen a Elsebi. Flataker, myslím si, že to nestihne určitě první zápas sezóny, myslím si, že nestihne tak první tři kola. Oni mi říkali, když jsem ho podepisoval, že může být náchylný ke zranění, takže co se týče přípravy teda těch zbylých zápasů, tak vidíte to sami, prohráli jsme s Häkkinen, ale to je asi jako na místě, vzhledem k tomu, že to patří mezi, řekněme, pět nejlepších klubů ve Švédsku, my jsme čerstvý nováček v první norský, tak asi OK. Broma po Icardu, no a pak jsme porazili 4-1 se Sandefjordem, který myslím si, že se bude prát o podobné příčky jako my tady v té sezóně, tak 0-0, taky OK. V těch zápasech jsme měli fakt převahu, myslím, že tady ten Sandefjord to zrovna tak bylo, ale nebyli jsme schopni jako najít střelce, to bude problém. Myslím si, že bude problém, aby nám nějaký útočník jako stabilně střílel góly. Flataker, já doufám, že bude dobrý, ale nevím, jestli bude až tak dobrý, že by nám třeba nastřílel 15 za sezónu a byl fakt jako vyrovnaný a v pohodě. A přece jenom v přípravě dva góly, no, nějakých pěti startů, není to žádná sláva. A Elsebi, jeho přímá konkurence, taky dva góly, no, takže budeme muset prostě najít střelce. On ten Bolse možná jako krystalizuje jako zajímavá varianta, protože vzhledem k té vejšce a tak dále, i z pozice toho falešného křídla, kde odehrál několik zápasů, tak gól dal, protože prostě se do toho vápna k té hlavičce dostal. No, nic, nebudu to tady už natahovat. Už jsem vás tady... Jej. Ale kámo, jestli jako máš problém s tím, že tě přiřadil do Bčka, tak já tě přiřadím do Ačka, ale jako registrovat tě nebudu. Že v pohodě, on je v pohodě s tím, že ho neregistruju, ale vadí mu, že není v Ačku. No ok, tak já tě zase vytáhnu do Ačka, jako v pohodě, viď? Já vás vytáhnu do Ačka a ne. Vytáhnu ho do Ačka a prostě ho budu za to Bčko posílat hrát. Whatever, jestli mu se takhle vyhovojeli. No je to jako asi dobrý, že bude moct trénovat teda s nějakýma těma Ačkařema a bude moct se nějak školit a tak dále, ale nevím, no, jako ta příprava byla hrozná z jeho strany, takže nedal mi jediný důvod, 3 starty v základu 6,60. Nedal mi jediný důvod ho fakt jako registrovat, takže jsem ho neregistroval, uvidíme, třeba se mi to vymstí. Ale co jsem vám to tady říkal předtím? Že nic, jo. Říkal jsem vám, že nic, že už to tady radši ukončíme. Takže, sami jste to viděli, co se nám povedlo přivíst, co se nám povedlo odvíst, což se nám spíš nepovedlo, protože prostě fucking hostování, ale to je jedno, nějak si s tím budeme muset poradit a pro příště aspoň budeme chytřejší, tady to pravidlo mi vůbec nedošlo. A já vám děkuju za pozornost, myslím si, že z toho bude hodinový video, takže jestli to dokoukali až sem, tak God bless you a díky moc. Zanechte tady like, většinou tím přestupovým speciálům se docela daří, takže budu rád, když se bude dařit i tomuhle, no a see you u derbíčka hned v prvním kole. Pa.